to je její poslední zápas? Tak, a teď jdi. Brada, brada. Vazary na druhou stranu. Vazary po červenou. Byla, byla! No však samozřejmě. No tam bok byl celý, celý bok tam byl. Však jo, no, tak uvidíme, co rozhodnou. Nemají kameru, tak. Vazary červená. Ale vždycky musí být někdo zkušený. Ještě se dívala Borbeliová, ještě to viděla, bo já nevím, co by tam viděla. Nevím, co by tam ostěli. Nevím. Vazary! To nic, no, pokračujem. Vazary! Dělají srandu, ne? Dělají, no. No, já myslím, že ne. Se podívám potom. Mra to ještě uchopě. Nedrží to, ne? Nedrží to, ale hodně dlouho. Hodně častokrát, ne dlouho, ale častokrát. Děrka nějaká tam, no, no, nechtem, no. Bo jí tam upadl ten lepítko. Má si o to říct? Hmm.
Nazary. Jak se paráš? Sedí. Bohužel, jste se jí nedaří. Já nevím, ale teď se jí nedaří stavit. A tam je diskuze. To se nedá vaši do snadno, ale nevím. Nedostala to soupeřka, takže.